What's up guys? Jdeme si dneska vyzkoušet tuhletu sračku, tady drink, iced tea, novinka nějaká. Samozřejmě musím si dít fancy skleničku. Pojď. Jenom trošku z toho naliju na taste. Tak, na zdravo. To ani není bublinkavý, kamo, fuj. Fuj mě, kamo. Jak když umřu kvůli tomuhle tady. Přestaň. Kamo, jak když umřu kvůli tomuhle. Uvidíš. No, to je fakt jako... Je to iced tea, ale na konci takovou kyselou chuť. Kamo, já to nejdu pít, jestli jdeme ještě jedno to, jestli se nemýlím náhodou. Kamo, to je hnus! Hele guys, ještě se vám chci strašně omluvit za to, jak jsem to tam vyplil jak úplně a nevím co. Prostě se vám strašně omlouvám, prostě mi to vůbec nechutilo. Fakt, sorry, že jsem to tam vyplil.